Ježiš, potřebuji někoho zabít. Tam se nastavit. Ježiš, jak já miluji tuhle hru. Umřej. Nice, 10k, easy. Jak si říkám, landing na tu gorčestu? Jedno, dvě. Na dvě. Dvě. Dobrý. Já tak tři vola. Nice, P90. Super. All in, doktor. Aha, to jsou dva, tak GG. Vytěj, vytěj. A že to je jeden. Dva. A byli jeden knock. On je v Beldox, se chtěl, on je pikačko. Nice. Máš matra, či vaš? No, skoro, no. Lava. Finta. Era hit. Tak, lava. Borec. Jakole. Dostal? 80? Ježiš. Jak utíkám? Máš to dva vola? Jo. Jenom stavěj nahoru. Na boxu. Super, už se těším, až někdo potřebuje mít 70. Okay. Kámo, co to je za koko, to je zase. Ty pičo. Jsem taky dostal, no. Dead. Nice. Du nahoru. Dead. 29, krklej, bye. Yeah. Padá. Dead. No. Něčemu, ale ne se šípem, vole. Nevím čemu, ale. Má ty fighty. Vůbec nevím. Jo, on spadl někdo. Lala, krklej. Ještě. I'm coming home. Ready? 130, dead. To padá, dead. Nice. Jsme se takzvaně sneakem střetli. O. Držím. Tak, bye, dead. 120. Ty vole, mašina. Or, někdo, někde. O, tam. O, oh, hlava! Kde? Tam! Čo, Draxel? Jebe, ne. A jo, tady fakt byl. Takže jsi dělal prdel. Ne. Tady je typek. Back to back. Back to back. 85, škoda. Jde po tobě muca bacha. Ajda. Jde? A on zdrhal, já jsem po něm střílel úplně. A jak je 100%? No. Aha, ale že to je on, tak asi. Kurva. Ale může přestat stavěš, jak to je noj. Co dělá jako? Ježiš. A. Kam jako ono, že 20 lidí, to si děláš prdel, ne? Kde jako? Na dokázu je někdo. Matýsku, dík za nevěl sama, more. Jdem na ten dokáz, kámo, tady bude strašně moc lidí teď, ty vole. Jo. Ok, já nejsem tam, nejsem. Tam nejsem a už to jsem, skáču do boxu. Nice. Jde, dead. Crack, mávaj. Bidi. Dead, oba. Nice. Hej, nikdy máte spodíky.
zajímá, co to jako chce vymyslet třeba ten solo debil, který zdral jako do prezentu. Nevím, ale tam jak byl ten solo debil, jak jsem jako jsou další. Když jsme fightili, tak... Ježiš. Kam přišel tak daleko? Tam je bejská jak svině. Figmatický. Za metalu? Jo. Se vidí už, já už je vidím. No, už to potřeba všichni vyzkoušet, pokud už přejme 11. Triple malým. Někdo letí, přímo za mnou. Ano, če, tam to mají očkám, co ten komando předaný včera, kova. Na málo. Dead. Nice. Hlava. Tak pojďte vy, kundy. Tam jde, hele. Já vidím toho Triana, kdo pije. Hlava. Co? To mě typek. To jako jsou na ty arény, no, se docela takzvaně potím. Já mu dávám po 12. U mě no. Na mostě. Na druhé straně jde solo. 30. Dead? Na 30. 80. Píču, kamo. Dobrý, mě někdo střílí lukem, ale kurva. Dead? Nebo to mi dal on jako? Ne, já myslím, že byl v tom buši. Nebo ne. Mně přišlo, že jsi dostal ještě sezóny jako. Možná to ti dal on. Nevím. Možná mám haldy. Fakt vypadalo, jak když si dostal, když ten chip přiletěl ze zóny, no. Nevím, kurva. Mě říká, da, jako tohle jsou totálně nudný arény, jako ty typci jsou úplně vyjebaný. Mě někde pode mnou. Já vidím. Au, já jsem pičo v hovnech. Utíkej, utíkej, utíkej. Ježiš, co mi dal. 189. Pičo, max damage. Tak bude. Mrý. Hej, na druhé jedno solo. Ne, prostě tady jenom chodíš a vale zabíš. Něco na bílý, nebo něco na sávě. Můžeme jít na dolů. Dobrý, je krekle, já? Má je ladit jedna, nice. Druhý 70. Kolik jsi mu dal? 130, vole. A ona pořád žije, tak chcenka s tím lukem, zase po mně vystřelil. Jo. 200. Kam se to bylo za arénu, kurva? This. GG.